Proč systém nepodporuje umělce? Spoustu dětí má sen být hudebníky, zpěváky, tanečníky, malíři, fotografy. Když však řeknou, že se chtějí uměním takzvaně živit, většinou přijde tvrdé uzemnění rodičů či učitelů. Tím se neuživíš, vyber si něco praktičtějšího, za co budeš dostávat hodně peněz. Proč tedy systém nepodporuje umělce? Protože umění uzdravuje. Umění rozvíjí ducha, kreativitu, tvořivost a pozdvíhá vibrace v prostoru. Systém nepotřebuje zdravé, inteligentní lidi s kultivovanou a rozvinutou duší a myslí. Potřebuje vychovat nemyslící stádo robotů bez kritického myšlení, které bude obsluhovat stroje, řídit se pravidly a nezdravými přesvědčeními, které je vyčerpají. Nebudou mít sílu ani chuť se věnovat svým milovaným koníčkům a rozvíjet se. To se však mění. Nastává velká vlna osvobození, osvícení. Nová země bude plná nádherných vibrací a umělci budou překypovat radostí a úžasem. Země miluje bytosti, které jsou inspirováni její krásou, půvabem a tvoří díla na její počest.